už je zde máme s jejich vozem Škoda 130 LA. No vidíte, kolik pořadatelů.
po delší závodnické odmlce se nám vrátil Zdeněk Zámal. Opět tady s Petrem Terybským. A dovezl Škodovinku nejen na start a i do cíle. Auto je pořád v dobré kondici a Zdeněk s Petrem taky. Dneska je z toho 13. příčka v rámci toho našeho poháru. Ty už si tady, Karle, při startu nebyl, když tato posádka měla trošku problémy s odjezdem vůbec ze startovací rampy. Nakonec, jak je vidět, podařilo se nejenom odjet, ale i přijet. A to je podstatnější. Vy jste jeden z pamětníků jedné z těch starších rally Tatových. Vzpomínáte na to ještě? Já vzpomínám, no. Jaký to tehdy bylo? No, pak bylo nás víc těch škatulí, těch 100 000 kovek. A když jsme jeli po té panelce, tak jsem si vzpomněl na mladý let a tam. To bylo přesně tohle auto? Jo. Vidíme tady další Škoda 1000 MB.